týmu a převozovat České Budějovice. Každý se 20, každý hodná, 2 minuty, hrubo. Postavil se o to parádní trefou, hrá s číslem 90. Román! Statutka 1-1. Čas 39.26, s týmou Mountfield HK, vyloučen hráč číslo 29, Petr Kalina, na 2 minuty za držení. Thank you.
Čas 44.26, gol týmu Mountfield HK, střel hráč číslo 16, Martin Stohancov. Thank you.